Zdravím vás, přátelé, vítejte v dobré společnosti herních designérů. Dnešní díl jsme se rozhodli pojmout maličko jinak a mám tady pro vás herní designéry naživo, takže si můžeme vyslechnout jejich povídání od srdíčka, blablabla, super, zkusíme to znova, to jsem... to jsem přesně věděla, že se tam bude část slova smát ve vedlejší místnosti. Budeš mluvit od srdíčka, Petře? Ne. Zdravím vás, přátelé, vítejte v dobré společnosti herních designérů. Dneska máme to štěstí, že tu s námi sedí Jindřich Pamlásek a Petr Vojtěch a budeme dělat dobrou společnost naživo. Tak doufám, že se nám tenhle formát podaří a že se vám bude líbit. Na začátku vám svoje hosty trošku představím. Jindra se narodil v roce 1990 v Praze a vystudoval na Univerzitě Karlově obor studium humanitní vzdělanosti a semiotiku a v současnosti ho nejvíc zaměstnává vytváření grafiky pro IT. Výborně, děkuju. A Petr Vojtěch se narodil v roce 1992 v Liberci, pracuje pro MobileNet a na Karlovce také vystudoval studium humanitní vzdělanosti. Vítejte, kluci, jsem moc ráda, že jste dorazili a pojďme se rovnou do toho pustit. Já bych rád poděkoval za pozvání do takto dobré společnosti. Tak to jsem ráda, že vám to udělalo radost. A já bych se vás na začátek nejdřív zeptala, jaká byla vaše cesta k deskovkám. Zajímalo by mě, jestli byla třeba odlišná od té mojí, protože jsme samozřejmě vyrůstali všichni v Čechách, tak jak jste se k deskovkám a zejména k moderním deskovkám dostali? Já jsem se k ním dostal až jako pozdě, právě tady díky Jindrovi, proto tady možná sedí vedle mě dneska. Já jsem jako první deskovky samozřejmě hrál jako dítě, takovou tu úplnou klasiku, co asi hráli všichni. Jedna hra, která byla možná trochu jiná, byl MacGregor, se utíkalo po hradě, to si jako vzpomínám. A pak nic, pak jsem hrál videohry. A pak až vlastně na vejšce, když jsme se s Jindrou znova potkali, po tom, co jsme spolu se potkávali okolo dělání videoher, my jsme vlastně spolu v minulosti se potkávali nad děláním takových freewareových dětských hříček na počítači. Tak Jindra říkal, hele, nechci si zahrát deskovku. A říkal, tyjo, co to je vlastně vůbec. A hráli jsme Eldritch Horror tenkrát, Arkham Horror, něco takového. Jedno z toho. A to mě úplně srazilo do kolen, jakože to je hrozně dobrý a zábavný. A chtěl jsem víc. A tak jsem se do toho pak ponořil naplno. Super, to je první hra Eldritch, tak to je hodně dobrý. A Jindro, ty se k ním dostal jak, když si vlastně jakoby Petra k tomu přivedl? Já jsem to měl asi o něco postupnější. Když jsme byli malí, tak jsme doma hráli Talisman, primárně Talisman. A to mi dlouho vydrželo, nicméně já jsem tenkrát odebíral časopis Pevnost a tam občas doporučovali deskovky, takže pak jsem se dostal, já nevím, k Warcraftu a tadyhle k těm věcem. A pak jsem narazil teda přes jiný kamarády na další deskovky, právě třeba i na ten Arkham Horror svýho času ještě, na Záchranáře a třeba Battlestar Galactiku a tyhle ty věci. Zároveň jsem ještě paralelně hrál Ultimate Warzone, něco jako Warhammer, ale jiný. Takže to tam vlastně bylo přes ty známý a tak nějak už jako odmala postupně, graduálně. A co vás přivedlo na myšlenku vytvářet vlastní hry? Protože většinou to bývá jako, vytvářel jsem hry pro kamarády, jak to bylo u vás? Já jsem asi v sobě vždycky měl to, že se mě jako baví být na té straně těch tvořících. Jo? Ať už to bylo, když jsem byl hodně malej, tak jsem od rodičů si vyprosil videokameru. Strašně bavilo koukat na filmy o filmu a chtěl jsem si něco točit a pak jsme s kamarádama točili nějaké jako přiblblý filmečky krátký. Pak jsem se dostal k těm videohrám a se mě hrozně jako fascinoval ten proces za tou tvorbou těch her. A právě jsem přes tenkrát fórum Velký chytrák, jestli někdo zná, tak jsme dělali prostě malý hry a to mě jako hrozně bavilo vedle toho hraní. No a když jsem přišel k těm deskovkám, tak prostě myšlenka automaticky zase přišla k tomu, zase si chci zkusit ten proces té tvorby a u toho jsem teďka zůstal jako nejdýl. No. Že prostě nějak jsem to v sobě vždycky cítil. No, já jsem taky tvořil v zásadě vždycky, kládám se za tvůrčího člověka a u těch deskovek vlastně už u toho Talismanu, když mi bylo nějakých těch 6 let, tak já jsem měl jako urgentní pocit, že mi tam něco chybí a potřebuji to tam mít, takže já jsem vlastně udělal jako malej 6letý Jindra prostě spoustu verzí Talismanu a měl jsem vedle knížku Mýty a báje a legendy, něco takového. Tam byl takový duhovej had, podle mě v té hře jako hrozně chyběl. A já jsem ho tam potřeboval, takže jsem prostě celou tu hru přemaloval, dneska bych řekl naprosto příšerně, gelovýma tuškama. A bylo to fantastické, byl tam ten duhovej had.
A proto to byla lepší hra, přestože jinak byla vlastně dost podobná. Super. Většinou to právě jakoby bývá tak, že třeba jako ty hry tady nebyly. Vy jste vlastně trošku mladší generace a vlastně, když vy jste začínali hrát, vy už jmenujete tituly, který, když já jsem hrála, tak už jako docela jakoby běžely. Já jsem třeba začínala na Osadníkách, to byla jakoby jedna z mých prvních větších deskovek. Tak je vlastně zajímavý, že vy jste měli trochu jinou motivaci k tomu tvoření, než třeba nedostatek dobrých her na trhu, protože vlastně, když vy jste začínali hrát, tak už ten trh tady jakoby docela běžel. Tak myslím si, že i v tu chvíli, v jaký jsme dneska, by asi nemělo smysl vůbec nic dělat, protože těch her opravdu je spousta skvělých her. Je to tak? Jako... Já u sebe to právě cítím, nikdy jsem hry jako nedělal vloženě pro někoho, pro kamarády, jak se přesně dělalo, Vláďa Chvátil vždycky vypráví, jak on to dělal pro ty kamarády, se kterýma to hráli. Já jsem to vždycky dělal kvůli sám sobě, jo? Prostě kvůli té své vnitřní potřeby něco jako vyplodit a Jindra ví, že občas dokážu jako ty nápady chrlit, pak je sam nedodělávat samozřejmě, ale prostě jako potřebuju to ze sebe dostat, že si jako to dělám všechno pro sebe. No. To je super, paráda. Tak jo, je nějaký schéma, podle kterého postupujete, když jakoby vymýšlíte hru, anebo jenom, jak říkáš, chrlíte nápady a potom z toho jako něco vznikne? Nebo změnil se tenhle ten proces třeba od té doby, co jste vydali vaši první hru Velryby do třeba Jana Žižky? Tak já bych řekl, že se zlepšuje, doufám teda. Jakože jsme efektivnější, více rozumíme těm principům, který zatím probíhají. Ale jako asi bych neřekl, že jsme nějak extra systematický. Možná se změnilo to, že když jsme začínali, tak nás hrozně bavila i ta jako výtvarná stránka, prostě ten prototyp jsme chtěli mít jako vymalovaný, občas říkáme vyšuftěný úplně jako do maxima, a jako jsme si v tom prototypu udělali hru, za kterou bychom se nestyděli. Dneska už takhle úplně jako nefungujeme, protože víme, kolik je zatím extra práce, když ta hra pak vůbec nemusí být, takže dneska už ty prototypy děláme standardnějc, vošklivě vytištěný z Excelu, naházený věci v InDesignu, velmi jednoduše. A až když to funguje, tak se třeba začneme zaobírat tím, jak by ta hra mohla vypadat. Takže tohle třeba jsme jako určitě změnili od těch začátků. Ale jinak si myslím, že ten proces je stále dost jako nahodilej. Občas na začátku je takový ten výron toho, co chceme dělat. Prostě jako ježiš, bude ta hra takováhle makováhle. Pak se začneme jako zabírat s tím prototypem a když to funguje, tak pak už to jako jede nebo nejede. No. Tak. Já myslím, že bych tam ještě jako dodal, že mám pocit, že se tam víc vykrystalizovalo, co každýho z nás jako trochu víc inspiruje k těm herním mechanismům nebo k té hře samotný. Že u Petra mám pocit, teď teda budu trochu mluvit za to, pardon, tak ale tam mám pocit, že vlastně jako rád zkouší nový herní mechanismy, rád u nich vymýšlí něco, co by mohlo být jako maličko jiný, než tam bylo vždycky a okolo toho vlastně přijde mi, se snaží něco vymyslet. Doufám, že to není úplně jako mimo. A mě vlastně... Ne, to je chytřejší, než to, co jsem řekl, to je dobrý. A mě vlastně jako v poslední době, já jsem to dřív měl s videohrama a teďka přejdím, že přichází to zase i do těch deskovek, že mi vlastně přijde, že to, co by tam mě nejvíc zajímalo a inspirovalo, je vlastně nějaká autentická zkušenost životní, kterou bych pak jako chtěl zachytit vlastně v tom herním principu, zprostředkovat i vlastně těm ostatním lidem. A okolo toho mě pak jako napadá spoustu věcí, ne vždycky, ale teda bohužel čas se do toho vrhnout, protože vyžaduje spoustu vlastně nějakého jako vnitřního hledání toho, co je vlastně ten zážitek a co z něho vlastně potřebuji předat, jaký ty herní mechanismy by ho předali. A tím, že, jak Petr vlastně naznačoval, já spoustu těch věcí maluju, tak ne vždycky mám jako tady na to čas. Takže to teprve přijde, ale jako cítím, že to je jakoby to místo, kam bych chtěl směřovat. No takže, oficiálně jasný, že stárneš. Takže ty jdeš vlastně jakoby víc do hloubky a snaží se třeba i jakoby herní mechanismus v podstatě jakoby vymyslet svůj vlastní, nebo jako vzhledem k té tematičnosti. Takhle, já bych vlastně co nejvíc napasovat. Řekl, že jako většina herních mechanismů je tak nějak jako probádaná a mně vlastně přijde, že to je nějaký nástroj, který já můžu použít tomu, abych vyjádřil to, co potřebuju. A když mám prostě nějaký zážitek, který prostě bude potřebovat tadyhle ten herní mechanismus, tak já si pro něm prostě jako sáhnu, přestože ho jinak nemám rád. Jo. Třeba nemám rád plně real-timeový hry, přesto teď mám nějaký zážitek, který je teda zrovna z těch povrchních, z akčních RPGček, takových diablovky a tak. Tam mám jako pocit, že by to třeba jako hrozně sedlo, ten real-timeový prvek. A přijde mi, že takhle se dá jako přistupovat i k těm jako složitějším tématům, jo, prostě když člověk chce, já nevím, zreflektovat rozchod třeba nebo něco takového,
nebo já nevím, společnost a vývoj a to, jak jako společnost preferuje třeba myšlení a management a tyhle ty manažovací role, tak prostě taky sáhne po nějakých mechanismech, který tohle jako zvládnou vyjádřit, zvládnou navodit a zvládnou zreflektovat. A to mi tam vlastně přijde zajímavý. No, ale nemyslím si, že bych vyloženě si sednul a začal jsem vymýšlet, udělám nový herní mechanismus, který tady ještě nebyl, možná by přitom lidi mohli stát na hlavě. To tak úplně ne. Hmm. Jaký je váš oblíbený herní mechanismus nebo třeba oblíbená i hra, ve který prostě je v současné době? Tohle je hrozně těžký, protože u mě se to neustále přelejvá, jak právě Jindra zmiňoval, že mě baví ty věci jako postupně zkoušet. Když se podíváš tady na tu kupičku her, co tady máme vyskládanou, tak se tam ty herní mechanismy moc jako neopakují. Dobře, tak co třeba nemáte rádi? To je zase hrozně těžký, protože, no takhle, jednoduchý, já nemám rád paměťové hry. Jsou hry, které si prostě nekoupíš, protože je to takováhle hra. Já nemám rád paměťové hry, protože mám paměť jako akvarijní rybička a nic. Já to taky nemám ráda, to mám dost společný, ano. A vědomostní hry. Ano, vědomostní hry, to je něco podobného, ano. Já nemám rád konfliktní hry, ale to je spíš jako věc tý jako osobní nátury, přestože to můžou být velmi dobrý hry. Mm-hmm. A já si rád zahraju, a když do toho jdeme s tím, že teď se jdem teda jako opravdu jako mě nenapadá žádný jako slušný slovo prostě. Poškorpit. Poškorpit, ano, jdem se poškorpit, tak si to jako zvládnu užít, ale jako není to zážitek, který bych jako měl rád, který bych vyhledával. Mm. Jindra se teda umí vztekat u hry. To věřím. Musím říct. To já taky. Někdy třeba i nevařím večeři, když pak jako prohraju. Tak. No ale abych to vyjasnil, tak ono se občas stane, že třeba hrajem nějakou hru, která není úplně jako do konfliktu, ale jsou tam, že v každý hře je nějaký jako ten moment, kdy si člověk říká, tak já můžu tohle zahrát, pro mě to bude jako, já nevím, o půl bodu výhodnější, než tady tohleto druhý. Ale já bych tím jako pojel ještě tamhle toho člověka a on by to nemohl udělat a vlastně bych mu uškodil. A teď tam to rozhodnutí, tak buď to udělám nebo ne. A mě vlastně dokáže opravdu rozpálit do běla, když to hrajeme jako tři čtvrtě hry nějak a neškodíme si. A pak v posledním kole, když už jde opravdu jako o každý bodík, tak jeden z těch hráčů řekne, tak a já vás budu teďka jako pojíždět. A já si říkám, ty vole, jako celou dobu jsme to tady dělali jinak. A ty ses teďka rozhodl, že tohle to uděláš. Jo? Jako my jsme tohle to mohli udělat už jako pětkrát a neudělali jsme ti to. Jako opravdu to chceš dělat? Opravdu to chceš teďka takhle začít hrát? Je vidět, že tě tohle to opravdu zvedá ze židle. Toho člověka už příště nepoznám. Jo, to jsou jakoby věci, které mě dovedou rozčilit. Ale když si na začátku řeknem, hele, jdem do sebe, když uvidíš výhodnější tah, udělej ho, tak je to za mě úplně v pohodě. Jo, jde vlastně o tu změnu toho paradigmatu toho hraní v průběhu té hry. A neměla by tohle třeba jako z vašeho pohledu herního designéra trošku jako korigovat sama ta hra? Jakoby jestli by měla dávat vůbec takovýhle jako možnosti, aby vlastně jeden hráč mohl takhle třeba diametrálně změnit strategii a udělat z tohle to, co si teď popisoval? Já bych asi neřekl, že je to diametrální jako změnění té strategie, jo, ale jde prostě o to, že ten hráč jako může udělat něco, co je pro ně třeba bodově úplně stejný, akorát jako ví, že když udělá tohleto druhý, tak ten druhý hráč už jako nedokončí svůj tak úplně. Jo, třeba. Jo. Ale já třeba tohle to dělám jako hrozně s oblibou, sakryši. Já si myslím, že u těch her je to často otázka toho, že oni při tom vývoji řeší, nakolik je tam třeba hráčská interakce a tohle je takový jako jednoduchý způsob, jaký tam jako vsunout. Jo. Jako teďka někdo řekne, tah ovlivní tvůj tah. Moji trablíci jsou tam jako velmi škodící, ale ta hra byla dělaná jako se záminkou, že taková má být. Já třeba nemám moc rád, právě když ta hra není škodící, nebo na první pole tváří se, a pak tam ale občas jsou vsunutý. Já jsem třeba ze své kopie Vinohradu jsem vyházel těch pár karet, které jsou vyloženě škodící, protože nevím, co tam jako dělají. A myslím si, že to byla tenkrát jako velmi jednoduchá zkratka, jak tam tu interakci jako dostat. A myslím si, že to jde udělat jako líp a chytřejc. Takže tady zase jako souhlasím s Jindrou, že když ta hra taková není, tak to má jako držet a nemá taková být. Prostě. OK, tak jo. Pojďme trošku k vašim hrám, jenom je tady trošičku projdeme, protože tady máme na stole takovou pěknou hromádku. První vaše společná hra, kde jste byli oba dva herní designéři, a nebo respektive návrháři, a Jindra má svědomý vizuál, tak jsou Velryby, ničí svět. Který? Uvidíme, jak jsi udělala, to není první hra, uvidíme, jak jsi udělala svoji přípravu. Tohle je první hra. Tohle je první hra Velryby ničí svět, prosím pěkně. No krásná. Takové to papírové poštovní krabičce, kterou jsme polepili
samolepkou. Vyrobili jsme toho asi 200 kusů, takže bych řekl, že už se to jako deskovka počítá. Má to záznam na zatrolených hrách. Takže to byl váš domácí v podstatě, vy jste si udělali doma linku a tam jste vyráběli hry, nebo jste bylo si to u kamaráda. To jsme vlastně dělali ve čtyřech, my jsme se dřív, teď už to úplně jako neplatí, scházeli jsme se právě já a Jindra, a ještě s námi byli kamarádi Jakub Muřín a Pepa Bělehrádek. A právě Pepa Bělehrádek má tiskárnu, kousek někde od Brna, a u něj jsme se to všechno vyráběli. Vždycky přes víkend jsme tam prostě znajeli, udělali jsme si takový game jam a vyrobili jsme hru. Tohle byla vlastně první věc, kterou jsme společně udělali, a měli jsme z toho potom jako takovou radost, že po tom, co jsme to hráli s dalšíma kamarádama, známejma a tak dále, že jsme si řekli, tak to pojďme zkusit dát na startovač. A tam ta kampaň byla jako velmi úspěšná, my jsme to dokonce udělali limit, kolik jsme toho schopní vyrobit, protože jsme to vyráběli všechno ručně, ty karty jsme řezali na takový sice jako velkým stroji, ale jako furt to byla ruční práce. To mě právě jako zajímá, jaká to byla pro vás zkušenost na tom crowdfundingu. Byla to dobrá zkušenost v tom ohledu, že to bylo úspěšný. Vlastně prodali jsme všechno, co jsme tam dali. My jsme potom i zvyšovali počet těch kopií, kterých jsme schopni vyrobit. A nakonec to byl jako velmi perný víkend vyrábění. A jako byla to pro nás jako rozhodně zajímavá zkušenost a vznikla tady naše jako první hra, který bylo vyrobeno 200 kousků. Tak při výrobě téhle té hry vznikla popálenina, protože tyhle ty kostky jsou pájený. Koukám, že jsou, ano. A ty jsem pájel já na chalupě a už jsem byl unavený, protože on, když už člověk dělá opravdu jako ty pozdější kostky, tak už má prostě takhle zatuhlou tu ruku. Jo, a ruku v jedné pozici, tak dá si tu kostku vysuneš, nasuneš tam jinou. Tak takhle ta pájka ujede, udělá. A samozřejmě to vzniklo tak jako, přemýšleli jsme, máme si to nechat celý vyrobit, ale v těch našich kusech a v těch našich možnostech to prostě bylo moc drahý a nechat vyrobit si kostky v detoe prostě pro nás bylo nemožný. To by spolkl celý náklad, který jsme měli vlastně na výrobu toho všeho, prostě těch karet a tak. A byly tam i jako bonus na startovači, byly ty látkový pytlíčky, což do dneška je používáme na jiné hry a máme docela rád. Takže tohle byla skutečně naše první hra, to je myslím rok 2017, jestli nekecám. No, a 2019 vyšla vaše druhá hra, Velrybiničí svět. Mm-hmm. Jak moc se liší ta první a ta druhá? V podstatě, nebo respektive, je to jenom zpracování, anebo herně jsou stejné? Naopak ilustrace jsou podobné, tady jsou nějaký nový, a herně to úplně něco jiného. Tady to bylo vlastně ani, kdyby tady byl Petr Čáslava, tak by se možná zeptal, kde je v tom ta hra. Protože je to v podstatě puzzle, kde vlastně hráči sice tam se hraje jako proti sobě, ale každé kolo je před hráčem, jsou nějaký 4 karty a on vyřeší puzzle. A když to hrajete opakovaně, tak už to pak ztrácí to kouzlo toho, že už to na první pohled vidíte, nejlepší tah prostě uděláte. A ty Velrybiničí svět karetní hra už byla blafovací party hra, což bylo možná i trochu ovlivněné tím, že my jsme tehdy začali chodit do Boards & Brews, do deskoherní hospody v Praze. A scházeli jsme tam s dalšíma designérama a dalšíma hráčema a byla to vždycky jako veselá společnost, bylo nás tam víc. Myslím si, že to jako hodně ovlivnilo to, že jsme chtěli udělat party hru. A Velrybiničí svět, myslím, až pro 6, pokud si to dobře pamatuju. Jo, je to tam napsané na krabici 3 a 6. Pro boha, proč Velrybiničí svět, že jste se tak drželi toho tématu? No, já nemám to říct. No řekni to ty, ty jsi to vymyslel. No, částečně. Částečně, právě že jenom částečně. Tam jde o to, že když jsem dřív dělal ty videohry, tak já mám rád velryby. A kdo by neměl rád velryby? A fascinují mě takový ty lítající velryby, že on, to je takový ten jako hezký obrázek vždycky, někde ta lítající velryba, nebo něco, co vypadá jenom jako velryba lítající. A já jsem v té době měl vymyšleno několik her, který jsem vlastně dělal jako videohry, a všude byla ta velryba. A vždycky, a třeba tam bylo i jakože celá ta hra bude plošinovka, ale pak tam bude prostě jako atrakce a tam člověk bude moc letět na té velrybě. A prostě si je tam protlačit. A když jsme se sešli na ten víkend jeden, tak když jsme vymýšleli, co teda budeme dělat a co bude ta hra, tak kluci pak po chvíli, protože já jsem chtěl něco se zvířátkama, tak oni pokaždý řekli, no a budu tam velryby prostě. Budu tam velryby. A pak jsme došli k tomu, že budeme teda dělat nějakou tu hru o tom ničení toho světa. No ne, tak tam to vzniklo tím, že my jsme byli tam na nějakým výletě a říkali jsme tady pod tím kopcem spějí ty blaniští rytíři. Ano. Jsme říkali, tak uděláme hru, kde si musíš tu zem tak moc zničit, ano, aby se donutil už jako vyjet, aby s tím tady něco udělali. A právě pak přes Jindrovu lásku k velrybám jsme říkali, tak tam dostaneme ty velryby a budeme to ničit velrybama. Prostě přijedou velryby a všechno to tady zlikvidujou. Tak. To je super. No, takže taková jako bizarní věc. Blaniští rytíři nám nepřišli tak nosný téma jako velryby.
Původní název jsem já se snažil protlačit, bylo, myslím, já nevím, fašistické elektromagnetizující velryby ničí svět kulovým bleskem, nebo prostě nějaká úplná šílená. Jasně, úplně jednoduchý zapamatovatelný tak, název. Tak nakonec toho jsem velryby ničí svět. Paráda. No a pak jste se pustili do větší věci, vaše druhá hra byla Boss in Space, tu jste taky dělali společně a už jste ji vydali u Alby. Nešli jste vlastně už na Kickstarter, protože šli. Aha. My jsme tam vidím, že si svoji přípravu dělá velmi pečlivě, v pořádku. No, to jsou podle mě takové jako informace, co obyčejný smrtelník nezíská, ale tak jsem ráda, že tady jako... Ne, to už je taky vlastně jako stará historie, kterou jsme tady třeba v rozhovoru řešili s Petrem. Mm-hmm. Boss in Space, my jsme to zkusili po těch prvních velrybách, které byly úspěšní, jak jsme to zkusili na Kickstarteru s tím, že jsme tam udělali jako několik chyb, co se týče v ceně a tak dále, v poštovném, v té prezentaci. A neměli jsme úplně sílu to jako opravovat a zkoušet to znova, protože ten crowdfundingers je extrémně vyčerpávající. Věřím tomu. A dělat deskovku a dělat vedle jako tu kampaň jsou úplně dvě odlišné věci, které spolu nemají mnoho společného. Mm. A nás zajímala tvorba těch deskovek a tehdy nám vlastně vytrhl trn z paty David Rosíval z Alby, který mu se ta hra líbila a navrhnul nám, že nám ji vydá. Já vlastně nevím, jestli jsem to někdy jako říkal, ale my jsme těch nabídek měli víc. Nabídli nám to vlastně, že nám to vydají ještě dvě další firmy. Nakonec jsme se domluvili s Alby, protože byly nejrychlejší a byly takové jako nejotevřenější a nám se ta jejich nabídka nejvíc líbila a tu hru jsme vlastně dodělali s nima. Paradoxně ta hra je asi trojnásobně levnější než to, co my jsme slibovali na Kickstarteru a je tam toho v ní víc, než my jsme měli být na Kickstarteru. A co nás v ní může potkat? Od velryb jste se přesunuli do krásného geekovského tématu do vesmíru. Přišlo vám, že to bude jakoby pro lidi zajímavější, nebo protože vaše první hra byla menší, rozhodli jste se udělat něco většího? Já bych řekl, že ten motiv původní iniciační byl vlastně docela přízemní. My jsme chtěli zrecyklovat nějakou grafiku, kterou jsme měli namalovanou. To se nakonec nestalo. To se nakonec nestalo. A celá ta hra se vlastně přemalovávala asi třikrát do té finální podoby. A leta původní grafika měla něco společného, to znamená, byly tam ty emzáci z toho vesmíru. A napadlo nás vlastně, že by mohlo být zajímavý mít Space Invaders jako deskovku. A že by mohlo být zajímavý nepojímat to tak, že jako každý je ten, kdo teda střílí ty emzáky, ale že by to mohlo být společný. Že by to kouzlo té hry mohlo být v té zmatené komunikaci, když vás teda jako ty invadři přepadnou. A že by to mohl být zajímavý zážitek, vlastně vidět, jak se ty lidi v té kooperativní hře poradí s tím, že mají omezenou informaci a musí vlastně reagovat na tu situaci s tím, co v tom simulovaném šoku vlastně teda jako provádějí. Jako ono to občas takhle zní, že to je hrozně chytrý a vymyšlený a že jsme jako nad tím takhle dumali a přemýšleli, ale ta zkuska vypadala asi takhle. Měli bychom udělat něco jako retro. Retro teďka docela frčí. A tak co třeba Space Invaders, to je jako sranda. No a jak si to uděláš deskovku, tam prostě chceš, aby hráli třeba 4 lidi, tak jako tam budou 4 raketky, nebo co to by byla blbost. No tak se budou přetahovat. Teď si představ, jak tam ty 4 lidi servou, bo ten jeden knipl, to bude ovlád. Ježiš, to je super, tak pojďme takhle udělat hru. A opravdu jako takhle vypadala ta první schůzka, od toho jsme se odpíkli a to tam vlastně jako dokonce zůstalo. S čímž mám jako hroznou radost, že tohle vlastně naše jako ten úvodní nápad se tam prostě udržel a ten chaos tu hru jako táhne do toho vlastně finálního produktu. No. Jak často se vám stane, že vlastně při navrhování hry zůstanete v podstatě u toho prvního nápadu a jak často se stane, že to přeteče úplně jako do úplně někam jinam, do prostoru, kde jste to vůbec nečekali? Tak otázka je, co se dá brát za to přeteče. Tak třeba hnedka naše další hra Balada je fantasy Flip and Write, která vznikla Flip and Write, protože v tu chvíli mě fascinovaly Flip and Write hry, které začínaly. Upozorňuji, že tu jsme dělali v době, kdy třeba neexistovaly kartografové ještě. Jsme říkali, nám se to vlastně hrozně líbí, ale nebaví mě, že to jsou prostě jako čísla, kostka, že to je prostě Excelový sheet. Pojďme udělat něco tematického, něco prostě zajímavého. Nějaký survival. Tahle hra na začátku měla být survival ve vesmíru. Prostě tam v Baladě je ta cesta, kdo to hrál, vy se snažíte dostat nakonec a přežít. Tak původně to byl survival ve vesmíru, nakonec jsme tam do toho chtěli dostat to téma a dostali se tam ty, nějaký drak tam je, nějaká princezna, věže, meče, rytíři. A myslím si, že my jsme na to tenkrát byli extrémně hrdí, protože to bylo v době, kdy žádný fantasy, Flip and Write nebo Roll and Write hry nebyly. Dneska, nebo v době, kdy už ta Balada vyšla, což je 2021,
ale ta hra vznikla v 2019. Mm-hmm. Ještě vlastně právě před těma kartografama, tak my jsme na to byli extrémně hrdí, pak nám trochu ujel vlak s tím, že nám trvalo, než jsme tu hru vydali. A tam jsme vlastně se snažili ji vydat v té době, když jako vyšel Boss in Space, tak my jsme měli takový sen, že bychom mohli obejít všechny ty český vydavatelství a s každým si vydat hru. Ukázalo se, že to není tak jednoduchý, protože to jako nikdo moc nedělá. Hmm. Jakože většinou vydávají ty hry importované. Lokalizujou, ale prostě vydávat si vlastní hru je úplně jiný biznis. Samozřejmě, prostě, že to je úplně jiná práce. No. Dražší, těžší, chce to jiný zkušenosti. A nakonec jsme se s tím teda vlastně vrátili do Alby, ale až potom, co jsme jako dělali to kolečko mezi těmi lidmi, tím jsme to trochu posunuli. Pak jsme tu hru zase dodělávali, dotestovávali, takže tam ta cesta byla delší. A ta hra potom vyšla jako ještě si myslím vlastně furt během covidu, říkám to dobře? Myslím, že jo. No, takže to jí taky úplně nepomohlo. Boss in Space vyšel na začátku covidu, tomu jako vůbec nepomohlo. Ale tak tam bych třeba řekl, že to taky byl jako takový slušný tématický zase jako veletoč. No. Hmm. Já jenom dodám, že na baladě s váma spolupracoval Jakub Mořín, ale před baladou vyšla ještě Terra Futura. A doufám, že mě zase nepřekvapíš nějakou otázkou ohledně mojí dobré přípravy. Je to tak, že ty si vlastně hru navrhoval a Jindra hru kreslil, v podstatě zpracovával výtvarnou stránku. Tak a je pro 2 až 5 hráčů a řekla bych, že se jedná spíš jakoby o zase samozřejmě ne party hru nebo ne jakoby příběhovou hru, jako třeba byly Boss in Space, ale je to v podstatě euro. Baví vás jako takhle zkoušet různý ty herní odvětví? Tak já zase to skočím. No. Rozhodně to je právě to, že po tom, co jsme dělali baladu, co jsme dělali bossina, co jsme dělali party hru, tak já jsem si chtěl udělat nějaký malý euro a strašně mě baví. Jako já mám do dneška, jako miluju engine building a tady v Terra Futuře byl cíl jasný, udělat si malý engine building. Mm-hmm. Ta hra zároveň vznikla na zakázku, je tam na ní to logo Game On, což je prostě nějaký sdružení neziskovek evropských a bylo to vlastně zadání od těch neziskovek, který přišli za Alby, chcem hru, má být prostě na ekologický téma, nechcem vám ale moc jako svazovat ruce, ale hlavně tam byl důležitý požadavek, že ta hra musí být dobrá, hráčská. Mm-hmm. Nesmí to být nějaká blbá propagační věc, kterou oni budou jenom jako rozdávat, ale má to být jako hráčská hra, protože ty lidi, kteří nám to zadávali, tak sami byli jako deskohráči. V tu chvíli byli ke konci kampaně Gloomhaven a tak jakože prostě fakt hrajou. Mm-hmm. Jo, takže to nás lákalo, jinak vlastně ani nevím, jestli bychom to chtěli dělat, asi spíš ne. Hele, mě tam vlastně lákalo i to téma, protože jsem vlastně chtěl dělat hru, která by mohla mít aspoň jako náznak nějakého přesahu někam jako dál a že by to mohlo být zajímavý. Takže to bylo taky jako dobrý, byť jak říká Petr, kdyby tam nebyl ten požadavek, že to musí být dobrá hra, tak bychom do toho asi nešli navzdory jakýmukoliv tématu. Mně k tomu možná ještě napadá, to souvisí s tou předchozí otázkou, že zrovna u Terra Futury jsme se k tomu postavili, takže jsme vlastně vyvíjeli jakoby 2 prototypy na začátku. 3 dokonce, já dělal 2. Na dokonce 3, ano. A pak jsme vybrali prostě jeden z nich, ten, který měl jako největší šanci zabodovat na více rovinách. Tak, ano, děkuji. A to je vlastně jako princip, který my jsme si řekl bych trochu jako už vyzkoušeli u té balady. Vlastně my jsme si tu baladu, jsme měli ten první brainstorming, tam jsme si řekli, co chcem. A pak jsme si, tu jsme teda, zmiňovali jsme Kubu Mořína, ale Pepa Bělehrádek to s náma dělal taky tenkrát, v té tiskárně. A tam jsme si každý pak sedli k vlastnímu stolu a ten první prototyp jsme každý vyrobili jako zvlášť. Tak, a pak jsme si ty prototypy postupně zahráli. A nakonec se to jako zmixlo, jo? Že se vybralo něco z jednoho, něco z druhého a tím vznikla ta, jako ta společná hra. Ale ten, já to jako taky občas říkám, že ten proces toho herního designu je jako trošku samotářský. Jo? My sice hry děláme spolu, ale stejně tam vždycky je ten moment, kdy se jako rozejdem a teď se jako ten prototyp třeba musí vyrobit. A to je prostě chvíle, kdy člověk sám kouká do toho prázdného papíru a to je to, co já vždycky považuji za to nejtěžší. Tak právě u té Terra Futury jsme to udělali podobně, osvědčilo se nám to, každý jsme si udělali svůj prototyp, z toho jsme prostě vybrali to, co nám přišlo nejlepší a nejsnáze jako dodělatelný a přístupný, protože ta hra zároveň měla být jako jednoduchá. Mm-hmm. Tím, že to je, furt je to s tou neziskovkou, rozdávalo se to do škol, hráli to prostě děti ve škole a tak, takže ta hra neměla být nějak jako extra komplikovaná, měla být rychlá, aby se to zvládlo v té jedné hodině odehrát, takže tam ta hratelnost je do těch 30 minut a mělo to být prostě přístupný, takže jsme pak i třeba to vlastně to tvoje, co jsi směl, by možná bylo o trošku víc komplikovaný, než jsme třeba chtěli. Tak a vyžadovalo by to jako spoustu času to vůbec jako dotáhnout a tohle to bylo
tak jako chytlavý na první dobrou, že jsem řekl, to nemá smysl v tom jako dál pokračovat. Tohle prostě budeme dělat. Když jenom takhle rychle vystřelíte každé jedno slovo, baví vás víc designovat nebo pracovat sám nebo společně? Teďka myslím, jakoby celkově ten projekt úplně dokončit. Rozumě společně. Jo. Společně. Jo, jako celkově dokončit určitě společně. Máme tady Trablíky, to je hra, kterou designoval zase Petr Vojtěch. Je to hra pro 2 až 6 hráčů, už jsme o nich trošičku mluvili, je to škodící party hra, já myslím, že jsem na ní viděla i od Rexíku nějaký video, docela se mi to líbilo. V podstatě tam jakoby vykládáte karty do řad sloupců, nemůžete opakovat a sbíráte... Je to pušovák. Hordy. Ano, přesně tak. Což já je poměrně pušovák žánr, ano. Ano. Což je poměrně takový jako oblíbený princip. Inspiroval ses konkrétně u něčeho, anebo v podstatě to bylo jenom o tom principu herním, který si chceš jako uchopit nějak. Asi mi šlo spíš o ten princip, jakože neinspiroval jsem se jednou konkrétní hrou, ale samozřejmě lidi, kteří hráli Port Royal nebo tak, tam najdou ty prvky. Mě to napadlo. Je to tak, ale těch her je samozřejmě hromada, který tady ty prvky mají. A chtěl jsem udělat hru, která bude v tom žánru, ale zároveň bude mít nějaké svoje vlastní věci. To znamená, v těch Trablíkách jsou tam ty zombíci a je to škodící. Mm-hmm. A trošku jsem se toho bál nejdřív, protože to je i myšlený pro rodiny s dětma, ale nakonec se to docela osvědčilo a vlastně to těm dětem jako nevadí. Tak já se pokusím vložit nějaký obrázky, ale ty karty jsou takový jako příjemně barevný, nejsou to jako žádný prostě deprese, zombie deprese, takže... Tohle vlastně se mnou maloval kamarád Petr Štefek, který je hrozně šikovný ilustrátor, grafik, dělal i na dalších hrách, nejen od Otalby, ale od Dina a dalších. Jeho ilustrace jsou jako super a tady to dokonce možná bych jako mohl říct, tady to vlastně vzniklo tak, že ty ilustrace byly první, tak to většinou nebejvá. Mm-hmm. Ale on prostě maloval zombíky pro jinou hru, která nakonec nikdy nespatřila světlo světa. A mě ty jeho ilustrace přišly super. Hrozně mě bavily, líbily se mi. Přišlo mi to škoda. A tak jsem začal vymýšlet jako karetní hru, kam by to sedlo. Takže tam ten princip byl jako obrácený. To bych úplně jako všem nedoporučoval. Vždycky je lepší jako mít tu hru jako na prvním místě a pak ty ilustrace pasovat na to, ne obráceně. Tady to teda nebylo tak jednoduchý, on musel něco domalovávat kvůli tomu hernímu designu, takže to jako nebylo tak, že bych měl celou sadu ilustrací a do toho jsem se trefoval. Ale ten první impuls byl z těch jeho zombíků. No. Že to vlastně... Což byla v podstatě taky inspirace. Tak přesně tak, že jsem celou dobu, co jsem to designoval, tak jsem ty obrázky měl jako před sebou. No. Tak to určitě nemusí být špatný, protože třeba když se navrhoval site, tak velkou inspirací právě byly kresby. A teď si nemůžu vzpomenout na jméno toho autora. Polského ilustrátora. Ano. Jakuba Rozalského. Jo, tak. Jo. Takže určitě jakoby kresby můžou být inspirací pro vytvoření nějaký hry. Tvoje další hra, na který jsi taky pracoval sám, jsou Rychlí šípy. A to mě právě docela překvapilo, když jsem viděla, že Rychlí šípy vyjdou, protože mně to přijde jako fakt hodně retro téma. Jako už ani já, což jako myslím si, že Rychlí šípy jsou tak jako pro generaci 50-tníků, jak ses k tomuhle pro boha dostal. Jako. Že jsi zpracoval Rychlé šípy, nebo seš milovník Rychlých šípů? Ne, určitě, nebo takhle, ne, že bych byl nějaký odpůrce, to ne, ale přesně jak říkáš, je to téma už spíš těch jako našich rodičů. A já doma nějaký knížky mám, ty komiksy mě nikdy moc nebavily, ale dostal jsem se vlastně k těm románům ve Stínadlech, k tomu vlastně tomu krásnému souhrnému vydání s těma hezkými ilustracema. A to mě jako docela bavilo, když teda jsem se jako, samozřejmě u spousty věcí jsem si říkal, no jo, to je poplatný době, ale jako docela mi to přišlo dobrý. Ale tady to zase vzniklo trochu jako náhodou, že já jsem měl v šuplíku hru a samozřejmě jako oba dva z Jindrou máme hromadu her v šuplíku a byla tam prostě karetní duelovka. Zase chtěl jsem si udělat takovou tu karetní duelovku, která by možná vypadla jako z jednoho jediného doktora Reinera knici a takovou jako inspiraci trošku. A tenkrát jsem tam to téma vlastně neměl. Používal jsem karty z Valery, protože prostě tady v té hře jsou důležitý čísla. Každý hráč má balíček čísel. Tenkrát jsem používal karty Valery, ale když jsem pak jako přemýšlel nad vlastním tématem, tak mě napadly mravenci, kteří spolu zápasy o jídlo. To jako do dneška si myslím, že by to mohlo být docela vtipný, ale věřím, že se by to nemělo takový jako prodejní potenciál. No. Každopádně slyšel jsem vlastně v Albi, že jako se dostali k licenci.
rychlých šípů. A jsem říkal, a čet jsem v tu chvíli zrovna právě ty romány. Říkal jsem si, no to by krásně sedělo. Tak jsem to na to zkusil jako oblíct do toho. Mm-hmm. A přinesem to vlastně Albi. A oni řekli, jo, ty máme zrovna máme jako licenci. To je náhoda. A to je náhoda. A dokonce, pokud si to dobře pamatuju, tak tenkrát říkali, že mají jako v edičním plánu, že by chtěli udělat malou karetní hru na téma rychlých šípů. A myslím, že ji tenkrát měl za úkol jako dostat právě Michal Pajchl. Možná jsem to poplet, ale myslím si, že to tak bylo. A říkali, dobrý, jako s tím nebudeme se otravovat a použijem tohle. Takže to tak jako vyšlo. A podle mě to tam sedí. Jako po tom, co se tam dostalo to téma těch rychlých šípů, tak se ta hra ještě proměnila, protože se tam dostaly schopnosti karet, které tam úplně na začátku jako nebyly. A pak byly pro každou stranu stejný. A vlastně s těma rychlýma šípama, tím, že tam spolu soupeří to bratrstvo kočičí, pracky a rychlý šípy, tak každá ta strana se hraje jinak a má jiné schopnosti. Takže tomu pak to téma jako zase pomohlo té hře samotný. No. Mm-hmm. Vaší další společnou hrou jsou Dorty, přiznám se. Jak na běžícím pásu. Přiznám se, moje jako oblíbená, snažili jsme se s rodinou hrát Tako kočka od Alby, ale potom, když nám usnuli děti, tak jsme museli zvolit něco tišího a Dorty se docela jako ujmuli. Jak vás napadlo hrát Dorty? To jako opravdu rádi hrajete dortové bitvy. Přiznám se, Jindro, úplně mi k tomu nesedíš, k tomu tématu. Jo. To je možná trochu paradoxní, protože to, že jsou to Dorty a je to Dexterity hra, je vlastně trochu kvůli mně, protože já jsem vlastně chtěl dělat nějakou dexterity hru, chtěl jsem vlastně prozkoumat to téma, protože mě to nějak jako fascinovalo, přišlo mi, že se na to tak jako zbytečně hází špína, jen tak jako vlastně arbitrárně kvůli tomu, že to... Oni lidi nejsou obecně moc šikovní, takže rádi házejí špínu na dovednostní hry, to je pravda. Tak a jsem si říkal, tak to zkusíme, prostě to bude další projekt na víkend, uděláme dexterity hru. A my jsme se vlastně nějak jako zkoušeli, co teda bude ta dexterity hra, protože to musela být dexterity hra jenom s kartama, že jo? Protože máme k dispozici jenom tu tiskárnu. A zkoušeli jsme vlastně různé věci. Já už si nepamatuju, kdo přišel s tím, že ty karty budeme házet. To už taky nevím, ale tam je podstatný říct, že jsme v roce 2018. Jo. Jo, to je taky jako stará věc, to není jako novinka žádná pro nás. Ano, ano. Je to starý a prostě jsme zkoušeli házet ty karty, protože jsme si říkali, tak a je to vůbec sranda házet karty? Jsme nastříhali barevné karty a začali jsme házet a pak jsme řešili, co bude téma. Jo, jako kde jsou nějaký barevné plochy, které můžou navazovat a nějak jsme skončili u těch dortů. Mám pocit, že možná to bylo i kvůli tomu, že o tom, že to bude dexterity hra, jsme mluvili vlastně dopředu a jeden z těch našich známých přijel s tím, že Pepa bude mít narozeniny a tak by to měla být hra s dortama. To už se ani nepamatuju, to je možné. To mě přijde, hrozně zajímavý, jak vlastně ten design kolikrát úplně hrozně moc ovlivňují ty okolnosti. Jo, jako máme tyhle a tyhle podmínky a musíme vlastně je splnit. Přijde vám to třeba snažší, a než mít úplně jako volný prostor, nebo naopak jako využívat tyhle ty aspekty, které vám třeba jakoby do toho designu přicházejí. Já si myslím, že to je jednodušší, když ty omezení jsou. Vlastně tu první hru Velryby ničí svět jsme si nic takového nedali. A hrozně nás to... Fakt jsme jako ten první den na tom víkendu, kdy jsme byli, tak jsme trávili jako strašný času, kdy jsme se jenom dohadovali. A co to teda bude? A co jako jaký žánr? A co jako budeme dělat? Ve chvíli, kdy jsme si řekli, děláme dexterity hru, tak najednou už ti to dá jako nějaký směr, jako zúží ti to ten pohled a už se jako můžeš zaměřovat na nějaký další věci. Když jsme si řekli, děláme Flip and Write hru, tak zase nám to dalo nějaký jasný směr a už jsme se mohli podívat, jaký hry v tom žánru jsou, kterým směrem se chceme podívat. Samozřejmě, když jsme dělali Dorty, tak jsme věděli, že existují dexterity hry, koukali jsme, jaký jsou. Že v tu dobu jsme hráli, myslím, Junkard, který jako je vynikající. A jsme říkali, dobrý, ale tak tam nejsou karty. Jaký existují dexterity hry s kartama? Existuje, myslím, se to jmenuje Rhine Hero, něco, a je to prostě skládá, a to jsou karty, které jsou jako přeložené a oni se vlastně skládají na sebe, zase jako se skládá do věžička. My jsme říkali, no tak to dělat nebudem, to už tady bylo. A pak nás napadlo to házení. Jo, takže ten proces, když se to jako zúží, tak se nám pracuje jako mnohem líp. Mm-hmm. Stejně tak mně se právě líbilo to, když za náma přišli s tím, že by chtěli dělat tu ekologickou hru a věděli jsme, že to má být třeba do půl hodinky, věděli jsme, jaká maximální komplexita a já jsem si jenom řekl, a teď bych zrovna chtěl dělat engine building a už to nějak jako jelo. Mm-hmm. Jo, asi je to takový, že člověk se nějakým způsobem usměrní. A možná teda, ti to nechci jako brát, jo, ale třeba u té Trafu, když se k ní vrátím, tak tam právě ty okolnosti ještě byly takový, že v tu dobu
jsme s Matthewem Dunstanem nějak jako řešili a koukali na jeho Monumental. To je prostě hra, která teďka jako vyšla od Blackfire. A to už je taky samozřejmě starší. A on tam tehdy měl nějaký jako princip, že se tam jako vykládají karty do města a pak se jeden řádek nebo sloupec něco takového vezme. A mně to přišlo jako super. Jsem říkal, tyjo, takhle vlastně pracovat s tím, že ty karty skládáš do mřížky. A to zase byla ta inspirace potom pro tu teda Futuru, kde se ty karty, ten engine tvoří právě jako do té mřížky. Hmm. Jo, takže a kdybych tam v tu chvíli jsme v tom Boards and Brews jako s tím Matthewem nebyli, tak by mi to asi nenapadlo a ta hra by ta asi jako vypadala jinak. No. OK, já myslím, že jsme tak nějak, i když ne úplně chronologicky, prošli všechny tituly a zbývá nám snad jeden poslední. Doufám, že mě když tak opravíš, kdybych to spletla. U všech máme tolik, že sám jako nevím. No, že sám nevejdou na stůl normálně. Vaše poslední hra je Jan Žižka a měla vyjít v letošním Essenu. A myslíte, že se to stane, anebo že se hra trošičku zpozdí? Zaslechla jsem takové věci, bude na letošní Essen Jan Žižka? No já si hlavně nejsem jistý, kdy to na ten rozhovor vyjde, jestli už to jako nebude... Myslím, že před Essenem. Ještě před Essenem, jo. Tak vlastně v době, kdy tohle to natáčíme, tak to není úplně jistý a vypadá to, že možná nebude v Essenu, že se tam prostě nestíhne dopravit. A kdyby ten rozhovor vyšel po Essenu? Tak už to tak víme uvidíme. Na 100%, jestli byla nebo ne. To je pravda. Dobrý, jste s tou hrou spokojení, tak, nebo respektive takhle, pojďte nejdřív divákům trochu hru představit, vlastně s čím se v ní potkají, jak hra trochu funguje a potom ještě budu na vás mít nějaký další otázky. Takže co nám řeknete o Janu Žižkovi? Tak co o něm můžem říct víc, než vám řekli knihy, které jste měli ve hodinách dějepisu. No. Ne, já třeba jako si z knih o hodinách dějepisu jako prakticky nepamatuju skoro nic. Já jakoby jakmile narazím na nějaký historický téma, tak musím jít studovat, protože jak jsi říkal, já fakt jako nememoruju nebo neudržím v hlavě ty informace dlouho. Já si je prostě najdu, když je potřebuju. A když mě hodně zaujmou, tak si je zapamatuju. Ale třeba 2-3 roky nedokážu držet v hlavě jako informace o operaci Market Garden. Jo? Takže Jan Žižka, kterýho jsem měla na základce, to už jako, tam ne, už to, nic to můžeš být úplně v klidu, protože to je úplně jiný Jan Žižka, než který je v naší hře. Jednak je to hra sandboxová, která to historizující téma prostě nějak jako neřeší, nedrží, není to jako historická hra. A hlavně je inspirovaná tím filmem, který se odehrává v období, o kterém my nic moc nevíme. Víme, že Jan Žižka byl nějaký zbojník, který se někde potuloval, někde asi se válčil, já, pokud si to dobře pamatuju, s nějakou polskou armádou a tak dále. A možná se potloukal s nějakou svojí tlupou, o který jako víme jenom jako jejich jména, tak tímhle to je inspirovaný a možná je to historicky zajímavější třeba právě z pohledu ilustrací nebo z pohledu jako té mapy a inspirací, který vlastně třeba Jindra přitom jako měl. Tak ještě jako na to vrhnu. Tak jenom bych teda řekl, že jak jsem zmiňoval, je to sandboxová hra, kostková, každý hráč si skládá svoji družinu, běhá po mapě, který měly být jako inspirovaný jižníma Čechama, ale to se pak nějak trochu jako vytratilo. A plní události, získává vítězný body, kdo má na konci nejvíc vítězných bodů vyhraje. Nejvíc bodů slávy, myslím, tam tomu říkáme. Je to rodinná hra, hodina 20 ve 4 hráčích. Zase pravidlově spíš přístupnější, bych řekl třeba ještě než náš Boss in Space, takže taková jako rodinná hra. No. A co ty ilustrace, Jindro? Co ty ilustrace? Tak ilustrace jsme se snažili trochu víc zakotvit v té historii. Já jsem to prožíval docela hodně a hodně jsem to řešil výrazně víc, než by bylo potřeba. A možná to pak ani není tolik vidět na tom výsledku místama. Musím bohužel přiznat, protože to, co se ukázalo, je, že ty historické mapy z té doby jsou vlastně nudně béžový. Takže bylo potřeba sáhnout to trochu jako dál, trochu to stylizovat, vlastně si to trochu vymyslet a více přiblížit tomu, jak my si představujeme, že ty mapy jako tenkrát vypadaly. Udělat z toho trochu wargamový mapy. Něco takového v podstatě. A Petr vlastně říkal, že tam jako nejsou ty jižní Čechy, oni tam jako jsou, akorát je to celý jako přizpůsobený do toho herního světa, ale kdyby se člověk podíval na ty řeky, tak zjistí, že to tam tak nějak jako teče a že takový ty jako velký důležitý města jsou na těch políčkách. Tak to je dobrá zpráva. To zabralo spoustu času na to, že si to asi nikdo nevšimne, jo. Ale... Tak když se na to teďka upozornil, tak si to určitě jako každý zpětně dohledá. Tak, ale snažili jsme se jakoby trochu přiblížit tomu historizujícímu stylu, aby ta hra zase vypadala trošku jinak než takový to jako tradiční fantasy nebo prostě takový ten jako běžný způsob zobrazování tady té doby. Chtěli jsme to mít stylizovanější, trochu více přiblížit takovým těm
marginálním při těch stránkách s tím výraznou linkou, nebo aspoň naznačit dřevority, přestože dřevority jsou jako pozdější. Jsme si říkali, ale v té představě to tam nějak jako trochu sedí, tak proto tam je jako místama výrazná šrafura a tyhle ty věci. To vypadá jinak než ten film. Tak. Vypadá to výrazně jinak než ten film. Já jsem se v jeden moment dokonce snažil prosadit, aby to bylo historičtější, že ty mince, které jsou v té hře, takže budou mít ty nominální hodnoty, které měly v té době. A což by bylo asi, já nevím, 1,714, jo, něco takového. Mm-hmm. Tak mě všichni asi jako správně zastavili s tím, že jsem blbej a že by se to špatně hrálo. Ale já jsem si říkal, to by byl tak fenomenální zážitek si prostě zkusit počítat v té jiné měně, ale možná by to bylo jako víc pro mě a méně pro hráče, takže jsem tak rád, možná, že mě zastavili. Možná můžete udělat nějakou jako alternativu pravidel, jako, nebo nějaké rozšíření pro hráče, kteří se do toho chtějí víc ponořit. A změnili, hraje teďka momentálně už v tisku, změnili byste třeba ještě něco, anebo jste spokojený s tou finální verzí? Já jsem s ní spokojený. Ta hra vlastně prošla takovým procesem, že na začátku, když jsme ji začali dělat, tak byla jako trošku větší, trošku komplikovanější, bylo tam víc takových pravidel divných a my jsme ji pak jako zjednodušovali, trošku ostřihávali, ale já si myslím, že to je určitě jako ku prospěchu věci, že ta hra se tím zpřístupnila, je taková jako plynulejší. A tam jako možná zajímavý prvek, že my jsme v průběhu té tvorby tu hru hodně vyvážili, že my jsme ji hodně jako vyvažovali, aby byla vyrovnaná. To byla jako velká chyba. A pak jsme ji zase zpátky jako rozbalancovávali, protože v tom je přece trochu ta zábava, to zrušení, člověk otočí tu kartu a teď je tam něco jako lepšího, než udělat před chvilkou, než ten standard. Takže to jako jsme tam zase jako vraceli, to jsem se, řekl bych, poučil v tomhletom ohledu. Ale já si myslím, že jako v tuhle chvíli, ještě jsme ji neviděli fyzicky, takže jako v tuhle chvíli já jsem spokojený, jsem zvědavý, jak bude vypadat ta kopie. Pro nás je to vlastně první hra, která bude mít 3D figurky. Miniatury. A to jsme jako žádný naší hře neměli. Vím, že v Bosenovi jsme tenkrát byli úplně nadšený z toho, že tam máme kartonky. Taky po velrybách pro nás bylo velký jako wow. Tak tady máme jako unikátní kostky, který mají jako special symboly. Jsou tam jako tři různý ty tvary, ty kostky jsou hodně velký. Já osobně mám ráda unikátní komponenty, takže věřím, že z toho máte radost. A vlastně je pravda, že možná bychom měli být šťastní, protože na začátku, když jsme to začali designovat, tak jsme řešili nějaký budget a řešili jsme, že asi bude mít jenom na jednu věc. Buď to tam budou figurky hráčů, a nebo tam budou unikátní kostky. A my jsme se tenkrát rozhodli pro ty kostky, že to nám přišlo, že herně jako tomu prospěje víc, že budeme pracovat jako s hezkýma kostkama, než aby jsme tam měli figurky. No a konec se povedlo tam dostat oboje, že tam jsou ty figurky a jsou tam i ty kostky, takže z toho jako mám velkou radost. A vlastně, co se týče jako vizuálu a materiálu, si myslím, že jsme jako dostali přesně to, co jsme chtěli. Jsou tam prostě velký kartonový žetony těch událostí, jsou tam ty krásný velký kostky. Upřímně se teďka trošku začínám bát, když jako nějaký hráč na konci hry už bude mít jako všech těch kostek tam vlastně 8 plus 2 speciální, takže teoretický hráč může mít až těch 10. Velmi nepravděpodobné, ale stát se to může. A to už se ani jako nedá vzít do té ruky, to už se ani nedá házet. Takže to přemýšlím. Do dvou. Tak jestli jsme to jako nepřehnali. Teď mi úplně naběhla myšlenka, kdy jsme dřív hrávávali, byly to nějaký dungeon crawly a házeli jsme třeba jako 8 kostkama, 10 kostkama, to je super pocit. Jako. Tak já jsem viděl Warhammerový hry, kde vezmou 20 kostek a takhle hodí. 20 ještě málo. A to ještě málo, ano. Jo, takže z tohohle ohledu se těším, samozřejmě ta hra může přijít a bude z půlky rozbitá a porouchaná a vytištěná na toaletním papíře, to ještě nevím, ale věřím, že to dopadne dobře. Ano, věřit je důležitý, přesně tak. Kluci, je nějaký téma, který byste chtěli v budoucnu zpracovat? Mě třeba fascinuje Praha. Specifický zážitek, který je jako atypický, člověk se stává skutečně autenticky někým, není to nějaká jako náhodná strategie. Já třeba věc, která je pro mě hrozně důležitá, je Brás. Mm-hmm. A já bych se ho zeptal, jako, jestli si myslí, že v těch hrách člověk jako může být geniální. Ale je těžký v tom vydržet. A prostě ty nový vztahy s těma novýma diskovkama jsou lákavý hrozně. Okay. No, Petr říká vždycky ty praktické věci, tak já musím teďka něco abstraktního a nesrozumitelného.